Tak dneska je 26.5.2018, 12.17 a zhruba za hodinu tady vypukne další úžasný neopakovatelný ročník Rainbow Run. Spokej Rainbow Run! Spokej Rainbow Run 2018 z Ostravy. Tak koukejte, jaký to tady bylo. Absolutní pecka. Normálně pro mě poslali vrtulník. Normálně vrtulník, kámo. Rozumíš, vrtulník? Dneska to bude velký, Mikale! 16 000 lidí účast! 3, 2, 1, start! Nastartováno! Spokej Rainbow Run 2018! Jsou mezi vámi na start? Já jsem se ztratil, já jsem se normálně ztratil. Barvičky. Jako nepředbíhejte, děcka. Tady nemůžete předbíhat, jako jo. Za prima doni. Tak pozdrav maminku, jo? Můžeme s váma? Tak pojď. Ty vole, to mi sluší, že? No, krásný si. Vole.